Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 5, na úvodní žlutý rámeček. Jaké informace si zde tentokrát zopakujeme? Délka úsečky je vzdálenost mezi krajními body úsečky. Vidím zde úsečku AB s krajními body bodem A, bodem B. Jak zjistím vzdálenost mezi krajními body úsečky? Za pomocí pravítka nulu přiložím k jednomu krajnímu bodu přesně a u druhého krajního bodu odečítám vzdálenost 1 cm, 2 cm, 3 cm, 1 2 3 4 5 6 mm. Délka úsečky AB rovná se 3 cm 6 mm. Pokud to chci vyjádřit pouze v milimetrech, délka úsečky AB rovná se 36 mm. Co si ještě zopakujeme? Schodné úsečky jsou úsečky, které mají stejnou délku. Jejich schodnost značíme pomocí znaku, je schodný, čili takové rovná se s vlnovkou. Vidím zde i úsečku CD. Krajní body CD. Pravítko přikládáme k jednomu krajnímu bodu, k bodu C, a odečítáme délku 1, 2, 3 cm a 6 mm. Délka úsečky CD rovná se 3 cm 6 mm. Má stejnou délku jako úsečka AB, čili můžeme o těchto úsečkách prohlásit, že jsou to schodné úsečky. Úsečku AB zapisujeme AB. Bez ničeho. Délku úsečky AB zapisujeme, délka úsečky AB, čili to AB v takové závorce, skládající se z rovných čar, jako kdyby to byly ty krajní body. Schodnost úseček zapisujeme, úsečka AB je schodná, s úsečkou CD. Rovnost délek zapisujeme délka úsečky AB rovná se délce úsečky CD, čili při schodnosti nepoužíváme žádné závorky, při zápisu délky, rovnosti délek, používáme závorky, ale je zde jenom rovná se. Nelze použít zápis, no na to se ani nedívejte. Tak, to máme zopakované další informace. Podíváme se ještě na další žlutý rámeček. Jo, základní převody jednotek délky. Tak co si musíme? Aspoň základu zapamatovat. 1 cm rovná se 10 mm, 1 decimetr rovná se 10 cm, 1 decimetr rovná se 100 mm. No a pojďme si to vyzkoušet zrovna do prvního cvičení. Přečteme si zadání, převeďte jednotky, no a jdeme převádět. 30 cm rovná se kolik milimetrů. Tak, co si na to vezmeme, jakou znalost. 1 cm rovná se, no kolik? 10 mm, Milimetr je kratší, jednotka délky 10 krát kratší, čili jich bude 10 krát více, násobíme nulou, 30 cm krát 10 plus 1, nebo ne plus, ale připíšeme jednu nulu, takhle je to správně, 300 mm. 200 mm rovná se kolik decimetrů? Tak, jak to tam bylo? 1 decimetr rovná se 100 mm. Takže milimetry je 100 krát menší, takže decimetr je delší jednotka 100x, takže od toho ubereme dvě nuly. 200 mm rovná se 2 decimetry. Tak, B, 78 mm rovná se, zkuste sami, 7 cm, 8 mm, protože centr, centimetr má 10 mm, takže to je 70, a ještě 8 k tomu. 45 cm na decimetry, centimetry, je kolik? 4 decimetry, 5 cm, protože 1 decimetr rovná se 10 cm, takže tohleto je 40 cm, z 5 cm dává 45. 3 cm, 2 mm, rovná se jenom milimetry. 32 mm. A pozor, 1 decimetr, 3 mm. Pozor, koukejte. Rovná se, takže 1 decimetr to je 100. Ještě 3 k tomu, 103 milimetry. Tak tohle smažeme a podíváme se na řešení. Máme správně, výborně. No, takže jsme si zopakovali základní informaci o délce úsečky, schodných úsečkách a základní převody jednotek délky.